Čau, já vás zdravím už z Prahy, z domova. Čau, Nori vás taky zdraví. Já jdu teďka snídat. No, vítám vás v Praze. Jsme zpátky ze soustředění. Pomalu se zase musíme zaklimatizovat tady v Česku. Mám trošku jetlag. Zase se jde makat. Mám tady už i nějaké povinnosti v Česku. Například mám... Teď tady letěl holub. Nori to viděl. Máme s Míšou rozbité auto, respektive nám z toho teče chladící kapalina, takže musím zajet do servisu s autem v pondělí. Zase se musíme vrátit do klasického režimu v Česku, no. Tady teďka trénu mluvení do kamery, protože bych se v tom chtěl zlepšit. Sorry, jsem rozcuchaný, protože jsem vlastně teďka stával, jenom jsem si udělal snídaní, nějak se potřebuji dát do kupy. Je 6:03, stával jsem tak o 5:30. No, možná i dřív, protože mám prostě ten jetlag. Já se teďka nasnídám, skultivuju se, něco tady podělám a vyrazím na loděnici, protože máme trénink. Dneska máme ještě takový individuální, máme tam, hnedka vám to řeknu, dneska jdeme pádlovat. 2x5 minut v pomalé vytrvalosti, 5x2 minuty na 2 minuty pomalou až rychlou vytrvalost, něco mezi. A 6x minutu na minutu a půl v rychlejší vytrvalosti. To mám dopoledne. Odpoledne tam mám napsané 8x15 vteřin s brzdou a potom ještě 3, 2, 1 PVčko vyjetí a nějaký lehčí běh, ale já si udělám větší sváčů, asi si udělám ovesnou kaši s ovocem a nevím, ještě s proteinem asi pravděpodobně a hnedka dopoledne po vodě ji tam pošlu, abych mohl jít na tu vodu asi pravděpodobně třeba kolem oběda nebo v 1 hodinu nejpozději, protože bych chtěl jít dneska ještě s kámošem pokycat na kafe. Zdravím Matyjo, jdeme na kafe dneska a chci to v klidu všechno stíhat, takže si to dneska prostě přizpůsobíme. Vzhledem k tomu, že to máme ještě takové individuální a nevím, jestli budou kluci na loděnici, tak si ten plán můžeme trošku přizpůsobit. Takže to je dobrý. No a zítra máme už společnou vodu, asi zhruba v 9:30 nebo ráno prostě. Jedeme nějaké RVčka a potom mám volný víkend a jedu na Moravu za ségrou, protože ségra má za týden, no za roku víc jak týden termín porodu, takže bych ji chtěl vidět ještě s banděrem. Tak to bude plán na víkend a bude asi teďka všechno, takže já se jdu nést, udělal jsem si rýžovou kaši, dal jsem si do toho agavový sirup, banán, nějakou směs oříšku ještě vánoční. Jdu to zblajznout, udělám si káves, jdeme si nachystat na trénink. Tak zatím čau. Nebo ne čau, já nevím prostě, to nebudu říkat to čau, prostě jdu se najést, nachystám se a pokračujeme. Nevím, kam potřebuji ty talířky. Můžete mi to říct? Sedm 47. Takhle brzo na vodu jsem nešel už hodně dlouho. A rovnou se podíváme, jak to na té vodě vypadá, protože na té vodě to vypadá skvěle. Ale nejdřív si budu muset nasadit ten in-depth filtr, protože to je v ryti. Tak jste to viděli, voda je tady úplně pécková v Praze. Vítr ze severu, vlny ze spodu, prostě top. To je prostě to, co mi v Americe chybělo, ale fakt. Tak jdem na to. Venku je zima jako prase, fouká větr, tak no. Tak jdem na to.
go. Čau, řekni něco. Ne, nebudu tě trápit. Tak já už mám zbytek týdne dotrénovaný a my jedeme na Moravu. Jak jsem říkal na začátku, že chci stihnout ségru ještě s banděrem, tak se to nepovedlo, protože moje ségra dneska v noci na dnešek ve 3:51 porodila Amálku. Teďka už jedeme do Kojetína na návštěvu a do nemocnice navštívit ségru, podívat se na malou a na Aničku. Takže tak, teďka nás čekají ještě 2 hoďky cesty do Kojetína, tak no. Čau, zase z Prahy. Já jsem ten víkend celý skipnul. Byli jsme v Kojetíně podívat se na moji sestru, která porodila Amálku, jak jsem říkal. A já jsem si dal víkend volno, vlastně jsem ani nic nedělal nakonec, chtěl jsem jít běhat nějaký další běh, ale nebyl na to úplně prostor a radši jsem navštívil malou nemocnici. A taky jsem si trochu odpočinul, nebo dost, teď jsem takový ospalej. Ještě, protože jsem se teď probral po obědě. Dopoledne už jsem měli trénovat, ale vezl jsem auto do servisu a trošku se to protáhlo na díl, než jsem předpokládal. Jsem si dal v klidu oběd na loděnici a teďka půjdu až odpoledne dodělat resty a zítra vyrážíme do Račic. Já teďka jdu na vodu, potom si půjdu zacvičit a možná to bude vlastně i konec tohoto videa. Uvidíme, jestli z toho vůbec něco poskládám. Jestli jo, tak děkuju za zhlédnutí. Bylo to teďka takové návratové, trošku se zase aklimatizovat, něco málo podělat, zase trošku návrat do reality, takže některé věci nebyly tak záživné. Já se budu snažit z Račic něco natáčet, takže se mějte fajn, já ještě jednou moc děkuju, sledujte, odebírejte, lajkujte a vidíme se u dalšího videa. Tak se mějte. Čau.